To ne. Ta písnička, kterou jsem si myslel, že jsem napsal, byla reklama na chroupavý kočky. Jsme namydlený. Zopakoval jsem každou příšernost ze včerejška. A všechno bylo úplně zbytečný. Nech pana Brumlu, jdi se vyzuřit na klávesy. Neboj se. Žádná písnička, žádný album, žádný turné. To je ono. Přitvrď. Jedem. Skvělá písnička! Studio! Album! Jsme zpátky! Musel jsem to udělat, omlouvám se, ale byl jsem celý týden nervózní. Stačilo, aby se Nick pořádně namích a máme super song. Musím se omluvit Stele za tu bundu a Amy za to, že jsem jí dvakrát odmítl. Jdete se mnou? Rozhodně. Jo. Napsali jste si to někam? Jo. Vám by se mohla taky zdát písnička. Přeju hodně štěstí, pánové. Miluju sádru. Bylo báječný, kolik čokoládového pudinku tam bylo, ale to byl jen sen. Jen ti říká, že vše, co ti Nick řekl o tom, že musí zopakovat celý den, byla pravda. Nebyla to obyčejná výmluva, aby s tebou nemusel jít na rande. Vážně? Pravdou je, že bych si s tebou rád vyšel. No, tak mě pozvi. Vážně? Tak jo, chtěla bys jít na rande? Budu ti muset říct ne. Ale zkus se mě zeptat zítra. Vážně? Uvidíme. To vypadá, že bude dnes fajn. České znění vyrobila DB agentura v roce 2009.